jsem Game.cz. Vás dneska s Davidem a Ondrou. OK. Intro! Tady je videjko s názvem Kdo je kdo. No, takže se budeme ptát. Začínáš ty? Vyřadili jsme Davida a kdo z nás vyhraje, tak s ním bude to. Tak začínáš první otázkou. Takže jsem youtuber. Nečekaně, když jsme všichni. Tak. Mám víc než 10 000 odběratelů? Mnohem víc. Myslím, že teďka je nějak taková ta hranice, no, ale se jim blíží. No, taková 100 000 tam je, no. Tak teďka. Tak. Kolik mám odběratelů přibližně? Takže nejsem zas tak známý jako ty. 1 000. No teď jo, ale i tak. Jo, jsi celkem známý. To jo, no to je něco jinak, 50 000. No tak. Je ale hezký počasí. Jsi se předpověď počasí, nebo co to kurva? No to je jedno. Tak. Mohli se napadat otázky, tak se ptej ty. Tam? Nebo? Někdy jsou 3, někdy jsou 2. Jak u jakýho videa, no. Přesně. Točím vlogy, hry. Točíš vlogy, hry, ale mají to rozdělené na kanál. První je herní a pak je jako vlogy a tak. No, tak teď já. Takže... Taky točím videa, ne, teda videa. Vlogy a to, jo? I hry. No, jo, totiž je hry. Kolik mi asi tak je? To Přibližně. 20. no, nějak tak. Točím challenge. Jo. Hodně. Také hry. Já nebudu odpovídat za vás, ale kdybyste chtěli poradit, jsem tady, že jo. A vůbec nevím. To bys neviděl. Bože, co tam mám napsanýho? No tak ty nejpokládej otázky. To je mi nějak, kolik ne? No, vzhledem tomu, že tam jsou někdy 2 a 3, tak těm 2 je kolem 16, 17 a ten třetí je tak nějak tak. Tak jdeme dál. Já si to stříleš. Vůbec nevím, kdo to byl. Dál. No, takže... Zůstalo vždycky, co mají na hlavě, nebo jaký mají účastník. No teď jo, tak Jakou mají barvu? Je, černohnědou. Jeden má černou, jeden má hnědou Aha. a ten třetí někdy má taky hnědou. no, Jo. Je tu Mad Bros? ano. Jamen! Mám nějakou čipku? Ne. Tak. Jo. Jsem Čech nebo Slovák? Ještě. Točím jakoby doma nebo někde venku a tak. Jako točíš ven. Tak se, kolik mám asi přibližně odběratelů? Tak do ty 100. Já fakt nevím, jako. Na tohohle si u tady toho youtubera nevšímám. Jako. Ne? A ty ho znáš? Já ho znám. Všichni ho tady znám, ale. Já taky. Jo. Hodně dobře. Jaký mám vlasy? Hnědý. Takový blondětý. Blonďa to hnědý. No. Na krátko. Jo. Někdy minule se nechal ostříhat. Jo. No. Jo. Tyhle, fakt nevím, Takže kolik mě je?
stav, to je zbytečný. No, ale řeknu ti to znova. Nějak 20, nějak tak, okolo 20, 19. Já fakt nevím, jak to videa to nejde poznat. Má i facebookovou stránku. Jo. Má. No, odebírám ho. No, To mám vědět. no. Myslíš si, že jo? Tak ty ho máš víc než já, no. Nevím, no. Myslím si, že ho moc rád nemáš. Jo. Nebo jako, já nevím, no. Někdy Steak. byť. Ty vole. Ej, kámo. Ne. No. Někdy, ale jako opticky nemá. Ne, ale jako z prdele se je někdy dává. Prdele. Jsem ze Slovenska. Ne. Jsem fakt nedobrý. Já nevím, kámo. Jo. Co jsem víš co? Nevím. Dělej, hádej. Já nevím, tak já jsem svalnatej. Ne. Ani právě, že moc ne. Kolik mi je? Tak 17, 18. Myslím si, že teďka maturuje. Ty vole. Jaký častěji nosím jako tričko? On nenosí jen trička, ne, ale většinou má Kabát. kabát. Když je zima, tak má kabát. A jednou mu ve videu, to už v poradě, tak nic. No říkej, já fakt nevím, koho mám na čele. Jednou ve videu na něj pršel. Nechoď sem. Nechoď sem. Protože my natáčíme, běž tam. Okay. Nechoď sem. A jeden sexy na nohy. Já nevím, vole. A sleduju ho často. To já Tak to vím. nevím, ale vyjmenovával jsem. Tak tohle je, jo, když jste to neviděli. Aha. Okay. Vole. Řeknu ti, že na konci má písmenko L. L. A začáteční? Ne, to už ne. Možná po půl hodině ti to řeknu, když to neuhádneš. Jaký má asi oči? Jako barvu očí? Ty vole, ty si všimáš. Já víc, nebo kdyby to podle toho poznal, kámo. Já to fakt nevím, asi hnědo, ale nevím. Tak to nevím, kámo, jako tohle si fakt nevšímám, vole. Já nevím, jako... Ještě se zeptej, kolik mu měří, ne? Kolik měří, jako přibližně? Tak teď. Já nevím. Tak do půlky stromu. Ne. Asi něco jako ta... Musí být hodně velký. Asi jako ta tyč, i od, nevím, 10 centiáků větší. Ty vole, děláš si první vodu si jako větší, jo. To Ty ne. vole. Asi jako... A točí, daj mu to řeknu, točí venku. To hodně. Skoro každý videa má venku. A nikdy netočil jako doma. Jo, točí. jen občas, ale víc má A jak venku. to vypadá jako u něj doma třeba? Ty vole. Ale když natáčí doma. To je fakt debil. Hele, jde tam vidět gauč a stěna, to ti řeknu. Kámo, my lovíme zas. Počkej, Debil. počkej. Pane bože, ty mám to spát. TV Twix, Ne. gauč a stěna. Gaučas. A ne, Logo. ne. Gauč a stěna, to nevím, ale v pokojíčku. Ty vole. Já nevím. Kámo, točí venku, je sám. Já nevím. Ty debile. Ještě můžu ti říct, jaký má telefon. No, To je debil. Premi. Ne. S5. Ale netočí, Premi, vole, to je z Medbros. Začáteční video, prosím. Video. Dělá vlogy. Začáteční písmeno. Tak druhý od konce. I. L, I, L. Jo, když tak jinak se to vyslovuje, jinak se to píše, jo.
PewDiePie? Český, vole. PewDiePie, vypadá to, jak kdyby na konci měl L, vole. Má Teda na i. konci L, logo. i, vole, PewDiePie. Ty vole! Kámo, kdyby to věděli, kdyby to, víš co, kdyby nám to řekl jen tak z prdele, on by nevěděl, kdo to je. Ale víš to fakt. Nevím, vole, plásnu, Tomas hraje. Co? Tomas hraje. Kdo to je? Tak nic. Já jsem to vyjmenovával. Znáte Hele, ho tak oba dva? vyjmenuj, jaký, vyjmenuj. A je náš docela hodně známý Jo. ten. A má outro a intro. Intro a outro. Vydraje. Jo. AKA! Woo! Takže by bylo všechno z dnešního videjka. Takže čusí.